Čau lidi, vítejte u novýho Trickstop videa. Upozorňuji předem, že dneska se nebudem nějak moc extra jezdit. Tak, jde o to, že v minulém videu, když jsme jezdili v opuštěným akvaparku, tak mi Ondra zadal Trickstop, nebo já jsem ho vlastně vzal na sebe dobrovolně a Ondra se rozhodl, že mi dá volnou ruku, to znamená, že si budu moct vybrat jakýkoliv trik se mi zachce. A já jsem se rozhodl, že udělám takový trošku experiment, že prostě vyzkouším, jak dlouho v reálu opravdu dokážu stát na místě v rovnováze na kole. A tohle tady bude můj manipulační prostor, je to terasa u nás doma. Rozhodl jsem se, že si na tenhle ten pokus vezmu moje horský kolo, mojeho Airie a vůbec netuším, co se bude dít. V podstatě nevím, nikdy jsem to neskoušel, nevím, jestli vydržím 10 minut nebo hodinu. Tak vypadá to, že mám všechno nachystaný. Tadyhle bude oficiální časomíra, která neustále vlastně pojede v záběru, aby bylo vidět, že to nefejkuju. Kolo je jasný a tady jsem si připravil noťas a budu se koukat na videa od Dude Perfect. Tak na tenhle ten pokus absolvuju bez helmy na hlavě, protože prostě budu stát na místě, nic nehrozí a přece mám šutovka je pohodlnější. Takže já poprosím svoji asistentku Kristinku, aby mě zapala časomíru a vlítne na to jako do chlíva. Můžeme? Můžeme. Let's go! Tak mám za sebou prvních zhruba nějakých kolik 23, 24 minut a první poznatky jsou takový, že je to docela větší dřina, než jsem čekal. Myslel jsem si, že si na tom, v té rovnováze jako odpočinu, ale je to docela dřina, protože furt jsem jako nějaký napjatý a furt někam vyvažuju. Na ten počítač, kdy mám puštěný Dude Perfect, tak tam taky se moc nedívám, protože spíš se soustředím tadyhle na kolo a tak. Zjistil jsem taky, že sousedí z vedlejšího baráku na mě koukají z balkónu, protože tady jde na tu terasu vidět pěkně, takže podle mě vůbec nechápou, co se tady děje. A tamhle se na mě chystá první challenge tady tohohle, tady téhleté rovnováhy. Tak co tam máme? Máme tady jedno super překvapko. Eli, co na to říkáš? Je to dobrý? Dobrý. Ne? Takže s medvědem je za prvé daleko větší vedro ještě, takže se to tím ještě odpustíš. Bojím se pohnout horní části těla, takže za to kvůli mě stuhlí záda. To mi tady Kristinka vybavila ještě pár dalšíma dekoracema, takže to bude ještě o to jako příjemnější. Nic, já bojuju. Jdu dál. Medvěda mám z krku. Nevím, jestli jste někdo někdy zkoušel stát na místě na kole s medvědem na zádech, ale není to nic příjemného. Kolik máme na čas? 41. 41 minut. A za tu dobu mě hrozně bolej tricáky na obou rukách, hlavně na té vpravo, a bolej mě hrozně chodidla, protože prostě jsem furt v tom jako napnutým stavu a
tak nějak jako... Asi si myslím, že mi ten medvěd trošku jako podlomil zdraví, protože tam jsem byl hodně jako přečistovo. Já mám ještě tady ty lopaty na zádech, na zadku. Takže Kristýnka si pro mě vymyslela další challenge, takže se moc těším. Tak jdem na to. Já jsme měli trošku testovat dopředu, no. A přece no, jak se ty knížky mají klouzavý povrch, tak asi není úplně ono. Čas jako když si takhle sednu, tím ruku, tak jako mě to tak na chvilku nechá odpočinout, ale jako za další prostě půl minutu, kdy stojím na kole, tak okamžitě zase jsem spát. Chci, že ho potřeba mít určitě stabilizovat z hlavy, tak to asi... Že to se nemůže rozbíjet. Co, ale mohu ti to radši vysypat? Dobrý. Tam ti nic nezabodne, to jsou Eliščiny a zbytek je schovaný. To jsem hnedka klidnější. No tak tohle je o dost horší ještě než ten medvěd třeba. Tak jak schválně, jak dlouho to vydržíš, jo? No, to by mě právě... 45 minut. Teda hodinu za sebou. Děkuju. Oh, to je nádhera najednou. Oh, tak to teďka bude úplná pohoda. Tak v podstatě jak jsem měl na hlavě ten košík potažmo na zádech tu opici, nebo co to bylo, medvěda, tak jsem se nemohl pořádně hejbat v horní půlce těla a dostal jsem se do totální křeče z medvěda, mě začaly bolet záda, z toho košíčku, co jsem měl na hlavě, tak mě začal bolet krk, takže teďka se těším na následující chvíle, kdy si budu muset konečně trošku odpočinout taky, že jo. A musím dát co nejvíc výkonu. Co nejvíc výkonu. Ty krále. No, tak tohle bude těžší, než jsem myslel. No, můžeš zkusit. Si! Si, no tak nic, tak necháme to být. Já už podle tamhle orientačního času vidím, že už to budou asi 2 hodiny. Na oficiální časoměru úplně nevidím, tak já se tam s dovolením tak nějak jako přiskáču, abych viděl, na kolika jsme přesně v minutách a hodinách. Aha, půl minuty. Takže půl minuty zbývá dokonce tady tohohle experimentu. Myslím si, že ty 2 hodiny mě bohatě stačily. Zhrnu ty svoje poznatky ještě za ty 2 hodiny. Jak jsem říkal už předtím, bolí mě vnitřek pravé ruky plus celá druhá ruka. Bolí mě záda, bolí mě bok.
bolí mě krk z toho koukání dopředu a hlavně mě hrozně moc bolejí chodidla. Tak, tady mám odpočet. 3, 2, 1. Uá. 2 hodiny. Tak to bychom měli. Popravdě jsem vůbec nečekal, že ty 2 hodiny jako zmáknu. Čekal jsem něco mezi půl hodinou a hodinou, ale že to budou 2 hodiny. Tak z toho mám dost radost. Zap. Tak. Můžeme to vyresetovat. Tak vypadá to, že člověk by dokázal na tom kole stát na místě v rovnováze v podstatě až do úplného energetického zhroucení. A nejhorší část za mě byla ta, že v podstatě to byla strašná nuda. Neměl jsem co dělat, pořád jsem se musel soustředit na to, abych neudělal zbytečnou chybu a nešlápl si třeba na zem, což znamená, že ten čas ubíhal ještě o dost pomalejc, než by normálně ubíhal, kdybych třeba koukal na nějaký film nebo něco. Každopádně to bylo minimálně pro mě zajímavý. Doufám, že i vám to něco jakoby řekne, že vás to nebude vyloženě nudit. Bylo to takový speciální trickstop. Doufám, že Ondra jakožto direktor tohohle trickstopu, takže mi ho uzná. A klidně nám, přátelé, do komentu pište nějaký nápady na trickstopy. Můžou to být opravdu triky, můžou to být nějaké takovéhle úlety, experimenty a my aspoň budeme mít nějakou možnost vybírat z těchto komentů a třeba tam natrfíme na něco opravdu zajímavého. Takže jo, díky moc, že jste se dívali. Vidíme se v dalším videu, těšte se a zatím se mějte parádně. My jedeme.